Mocatá otázka, kdo tam bude první, Prostějov nebo Vyškov, Prostějov nebo Vyškov, tak u něj Práže Prostějov. Točil to Benku Demesem ke mně a z 533 Štěpáneček, Prostějov na místě druhém, 406 Ondra Průcha Vyškov, Simi 295 Denis Krejčí, Slava Bohnice na místě třetím a na 437 trojka Louky Vančo, dál 880, to je Vítek Eklo, Benátecký závodník. Technická sekce zatím všechno bez problémů, točíme to pejku, jdeme sem ke mně. Stále ještě paneleči ve vedení, zvenku Ondra Průcha z Vyškova, dále 275, Denis Krejčí, 373, Luky Vančo a 880, Vítek Rekl.